položili takovou zrádnou otázku. Čím byste chtěl být, kdybyste nebyl tím, čím jste? A co jste odpověděl? No tak v tom fofru pitomost. No jistě. No ne, no tak říkám, v tom fofru jsem řekl, že bych chtěl být Karlem Gottem. Jo. No hloupost, no. Takovou ve skutečnosti bych nechtěl, pochopitelně. A proč ne? Ano, proč? To je chudák ten člověk, prosím vás. Pro samý zpívání a podepisování se ještě nestačilo vožení, na tož pak rozvíjíc. Všude si na něj chtějí šáhnout, všude ho vemou na hůl. Ale no tak to snad ne. No jo, to byste se divila. Jo. No jistě. Zrovna nedávno vyprávěl, projížděl nějaký Touškovice, horní nebo dolní. A stavil se tam v hospodě na večeři. A to mě zajímá, co si dal? Co? Nadívaný holoubě tam měli. Dobrý. No, dál to bude ještě lepší. Jo. Když dostal účet, tak Karel koukal jako... No, jak jen on umí, že jo. No, oni mu to holoubě, tu půlku toho holouběte mu účtovali 130 korun. 130? No. No, to je teda. A on povídá, pane vedoucí, vidím, že jsou zde holuby velmi vzácní. Jo. Ten vedoucí povídá, holuby ne, mistře, ale slavíci. No ale... Ještě jste mi neodpověděl, čím byste chtěl být, kdybyste nebyl tím, čím jste. Ale no tak to je strašně těžký, že jo, to je rozhodnutí na celý život. No. Kdybyste se zeptala, čím bych nechtěl být, tak to by byla jiná. Jak to? Bych No co pak to není stejně závažný rozhodnutí? Když řeknete, nechci být tím a tím, myslíte to si, že to tím končí? No to zdaleka ne, to se tím musíte nejprve třeba nevyučit, pak to musíte nevyštudovat, pak to musíte bezpodmínečně nevykonávat. Jinak v tom oboru nemůžete neudělat kariéru. No, tím bych si nebyl tak jistý, kolegyně. Protože... Jeden můj synovec se stal nedávno předsedou nějakého klubu. No. A když jsem se ho ptal, co pro to dělal, tak on mě řekl nic, ale dlouho. No jo, ale předseda klubu, to přece není žádný povolání. No to není, to není. No a pak mi neříkejte, že ten váš synovec nechtěl. Asi chtěl, když to je něco pravda. Poctivě nechcete, tak se do toho ani nesmíte pouštět. No jo. Tohle chybu dělá spousta mladých lidí. Protože kluk nechce za nic na světě na medicínu a rodiče ho tam šoupnou. Zvýšej mu kapesný. Koupí mu auto. No, kluk vyštuduje. Dostane rouru a je moudr. No a teď se živí jako disc jockey, no. Což je nakonec štěstí pro národní zdraví. No jo, ale vždycky to tak dobře nedopadne, to je fakt. No, to mě povídejte. No. Prosím vás, helejte se, lidi, kteří nechtěli být tím, čím jsou, ty najdete všude. Jo. Na jo. Nádraží, na poště, na úřadech, všude. V restauracích. No. A ono se to na nich nějak pozná. Jo. To přijdete do hospody a promluvíte s číšníkem a hned je vám jasný, chlapče, ty jsi nechtěl být číšník, ty jsi chtěl být bankéř. No, jeden... Jeden takovejhle číšník povídal, no nebylo by to špatný povolání tohleto. Kdyby ovšem lidi seděli doma a zpropitní by posílali poštou, by se to taky nebylo. To je takový lidový vtip, jak se takový zedník český, který taky původně zřejmě nechtěl být zedníkem, jak se setkal na nějakém sympóziu zednickém s japonským zedníkem a zajímal se, jak si v Japonsku maká na stavbách. A ten Japonec povídal, no tak já dělám 4 hodiny pro sebe, abych si vydělal, potom 2 hodiny pro kapitalistu a 2 hodiny pro Japonsko. A ten náš zedník nepovedený povídá, no tak já taky dělám 8 hodin denně, tak taky, no, 4 hodiny pro sebe, abych si vydělal. Tak se zamyslel a povídá, no tak kapitalisty u nás naštěstí nemáme, no nějaký Japonsko mě může být ukradený. Myslím, že bychom se měli držet takových pozitivních příkladů. Ano, lidí na svém místě. Ano. Já bych tedy vyprávěl o své obvodní lékařce. Prosím. Protože to je právě žena na svém místě, ta je do medicíny celá žhavá. Jo. Pravda.
Musím říct, ona zaostává v měsíčních výkazech a ve statistickém rozboru. Ale jak má chvilku čas, tak se věnuje pacientům. Já mám taky výbornýho lékaře. Ano? Má ovšem teda jednu chybu. Taky. Pořád by jenom zakazoval. Povídá mi, nesmíte kouřit, já nekouřím. Nesmíte alkohol, já nic nepiju. Nesmíte nic ostrýho. Já říkám, teď já nic ostrýho nejím. A on povídá, a co jíte nejradši? A já na to těstoviny. On má těstoviny? No tak milá zlatá, ode dneška ani nudly. No je takový. To je výborný, ale... Aspoň jste nemusela skánět špagety, když nebyly, ale víte, oni všude jsou lidi na svých místech. Ano. Všude jsou lidi příkladní. Takový obětavci jako. No a vážně, no, ale jsou. Podívejte, já jich znám spoustu, třeba u nás v samoobsluze vedoucí. To je takovej obětavec. Tuhle jsem s ním chtěl mluvit, říkali mě, on nemá čas, pan vedoucí, on je vzadu, on sedí na vejcích, pan, až mu nepřivezli kuřata. U nás zase v potravinách jsou ohromně pořádku milovní. Rozumíte? Tam ve čtvrt na šest už mají vytřenou podlahu, prázdnej vytřenej mrazák a ve tři čtvrtě už zákazníkům vytřou zrak.